Zem, jo? OK, super. Vezmeme. Klep. OK, pojď začneme znovu. Pojď. Tak, povol si tam ty ruce, jo? Víš, tak si trošku skloň dolů. Tak, ruce, teď se tam povolíš. Super, poslední. Dobře, koš. Fajn. A o zem, jo, Kiki? No, skoro, promiň. A o zem. Fajn. Kiki. Jedna. Yes. Koš. A o zem. Dva. Jedna. OK. No, po zemi. OK, 4 stačí. Jedna. Fajn. Yes. Tak, kratší krok na tu levu, jo? Dobře, zareagováno, ano. Super, top. Pohlídej si ten prst, jo, kdyby cokoliv řekni, jo? Okay. OK, dobře. Tak pojď, sleduješ mě, jo? Sleduješ mě. Tak, hop, nedržíš si ho a teď dribluješ s ním. Hop, a nevíš kam. OK, pojď nahoru, pozice. Hop, yes. Skvěle. Tak pojď a sleduj mě, jo, periferně. Tak, a držíš si ho. To je ono, dribluješ. Ano, skvěle. Do pozice, hop. Já, ty sport. Tak můžem, pojď. Tak, čekáš. OK, pojď nahoru. OK, dobře. OK, pozice. OK, pojď nahoru, pojď. OK, dohráváš. Tak, pojď ruky. Ruce používej, jo? Když nemáš balon. Tak, čekáš. Fajn, hop, pozice. OK, ruky. Fajn, yes. Ještě jedna, pojď drip. Ano, dobře. Dobře, ruky, pojď. Čekáš. A dribluj. OK, ano. OK. Poslední, pojď. Hop. OK, čekáš. Fajn. Na nohy, hop, hlava dolů. Yes. Pojď. Hop, OK. Tak, pozice. Ano, stop. Čekáš. Škoda. Může, pojď. Fajn, yes. Ano, pojď nahoru. Hop, dohrej. Pojďme, pracujeme. Yes, dobře, Kiki, dobře. Yes! Hlava dolů! OK. Yes, dobře, ano. Čekáš. Pojď nahoru, pojď, přesun, hop. Dobře, dohrej, ruky. OK. Kinku, pak ať se nezadrhneš o tu. Hop. Tak a čekáš, prdel nahoru. Ano, Luky, pojď, hop. Yes! Teď skvěl. Tak pojď. Pokračuj, pokračuj. Pozice. Jo, dobrý dotek, pojď nahoru. OK. Hop. Tak, čekáš. Yes! Pozice, hlava dolů. Jo, dohrej. Ano. Tak jo, můžeme. Fajn. Hlava dolů. Jo, dobrý dotek, ano, jo, hlava dolů. Netypuj, pojď, dohrej. Fajn, dohrej.
pozice, hlava dolů. OK, nevadí, nevadí. Hop, pozice, hop, ano, skvěle. OK, tak ty vlastně jdeš na ten balón jakoby tou hlavou, bum. Hop, yes! Ano, skvěle, Kiki, to hop. OK, jo. Hop, push. OK, pojď nahoru, pojď. Fajn. Push. OK, jo. Fajn. Hop, pozice. Hop, OK. Fajn, dohrej. Jo. Yes. Hop. Ano. Pozice, hlava dolů. OK, dohrej. Hop. A push. OK, super. Hop. Push. Yes, Luky, výborně. Hop. Bum. OK, Kiki. Hop. Bum, Luky, horní, ano, nahoru, dojď. Hop. Ano, Kiki, skvěle. Hop. Yes. Luky, no. Hop. Push. Skvěle, Kiki. Hop. Push. Jo.